sedněte si, prosím. Promiňte, co je vám, neruším? A. Jestli vyrušuji... Ne, absolutně ne. Vůbec nerušíte. Promiňte. Vysvětlíte mi to v autě. Měla byste něco proti tomu, kdybych vás odvezl domů? Ke mně domů? Mhm. Mám venku schůzku a tak aspoň využiju čas. Půjdeme? Ano, jistě. Hej, co tady chceš dělat? Co se tady asi tak dělá? Skrč se a běž tam ke zdi, skrč se. Co je? Co se stalo? Prč, slyšíš, hned mi jeden. Na co chceš ty dokud klíče? Dokud nezaplatíš, co mi dlužíš, nebude žádný pokoj. Vyť, já ti zaplatím. A kdy? Zítra ti zaplatím. Takže zítra dostaneš zpátky pokoj. A taky kufr. Ne, tak. Můj přítel přijel z vnitrozemí. Co si pomyslí o nás, lidech z města? Že jsou tu všichni prohnaní. Hele. Co? Hele. Co? Zrovna teď se chceš dívat na televizi. Tenhle týpek by mohl být můj příbuzný. Ta dívka taky. Můžeš mi říct tímto způsobem a v této chvíli, že mě už nemiluje. Prosím tě, poslouchej. Ale poslouchám tě, nekřič na mě, nekřič na mě. Tvého bratra, miluju tvého bratra. Nekřič. Zabiju tě. Co je? Nemůžeš usnout? Říká se, že kdo nemůže spát, má špatné svědomí. Jak vidím, ty také nemůžeš spát. Hm? To je ale nádhera, tohle to všechno. Vzala jsi to na sebe kvůli manželovi? A nemůžu snad? Hm? Ale ano. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Pusti. Pojď sem. Tady nemůžeme. Přestaň. Pojď sem. Jago. Jago? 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 Co je? Co tam děláš? Slez z toho stromu, brácho. Už
už nemůžu dál. Ještě, že je aspoň nebe všude stejný, Sels. Nemůžu dál. Ty víš, po čem se mi stýská. Mercedes, kde jsi? Kde bych asi byla, táto? Vli mě, ve svém obývacím pokoji přece. Volám ti, protože mám velké obavy. A proč? Kvůli Moreně, své dceři. Nevím o ní nic už hrozně dlouhou dobu, víš. Volala mi, aby mi oznámila, že si Tomase nevezme. A potom už jsem ji neslyšela. Mluvila jsem jenom s Tomasem a ten mi řekl, že dal v podniku výpověď. A že by možná mohl přijet do Argentiny, ale nebyl si tím jistý. Ona je tady. No, to je dobře, výborně. A kdy pojede zpátky do New Yorku, já bych ji tam navštívila. Ona se do New Yorku nevrátí. Takže přijede do Limy? Ne, Morena bude žít tady, Mercedes. Ale to je... Moje dcera se asi zbláznila, táto. Jak to, že tam zůstane? Je to její rozhodnutí. Prosím tě, nepleť se do toho. Tati, prosím tě. Odpověz mi alespoň na tohle. Roberto Cardenas je už venku z vězení. To nevím jistě. A je ti jasné, tati, že Morena nemůže zůstat v Buenos Aires už ani minutu, chápeš to? Jako před 25 lety. Vždycky jsem byl v podniku jako první. Co tu děláš? Potřebuju peníze. Řekl jsem ti, že tě nechci vidět. Pane Sirenio, zaplatil jsem za zločin, který jste spáchal vy sám. Vy jste zabil svoji švagrovou Viktorii. Drž hubu, ty blázne. Byl jsem za to 25 let ve vězení a teď chci to, co mi náleží. Moreno. A zase znova. Zase mi řekneš, že je to náhoda. Ne, tentokrát jsem tě hledal. Viděl jsem tě v televizi. A chceš autograf? Potřebuju se setkat s Aldem Sireny. Ty jsi se asi zbláznil. Ty jsi mu nablízku. Když ho zastavím na ulici já, budou si myslet, že jsem zloděj jako poslední. Vůbec nechápu, proč bych ti měla domlouvat schůzku se Sirenyem. Já ti to vysvětlím. Ne, není co vysvětlovat. Mám už dost těch historek, které si vymýšlíš, abys mě dostal. Ale já tě nechci dostat. No jasně, hraješ to moc dobře, ale stejně vím, že mě... Ale to ne. A moje kabelka, sebrali mou kabelku. Sama. Pomůžeš mi.